Dobrý den. První zprávy CZ dnes pozvali k rozhovoru známou poslankyni, která v posledních měsících vzbudila v českých médiích i veřejnosti poměrně velkou pozornost. Za prvé tím, že také se zasloužila údajně o pád Topolánkovy vlády a také tím, že její příjemná sympatická tvář lemovala hodně českých silnic a dálnic. Před kamerou vítám poslankyni a také předsedkyni Demokratické strany zelených, paní Olgu Zubovou. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za ten hezký úvod. Nejdříve se vás zeptám na to, když se podíváte zpětně na své působení ve straně zelených a v poslanecké sněmovně, vnímáte to tak, že to byl, řekněme, váš životní politický omyl, anebo naopak dobrá politická zkušenost? Jednoznačně si myslím, že to byla dobrá politická zkušenost. Já vnímám svůj život tak, že každou zkušenost beru jako něco, co mi přinese do budoucna určitý rozhled a podle těch zkušeností se potom v dalším životě chovám. Když byste měla vzpomenout možná na nejméně příjemnou záležitost poslanecké sněmovně a ve straně zelených, narážím samozřejmě na konflikt a neshody s předsedou, bývalým muž Martinem Bursíkem. Bylo tam něco, co vás vysloveně zasáhlo? Tak mě mrzelo, že od těch programových neschod jsme dospěli až k osobním neschodám. To si myslím, že do politiky nepatří. A celý ten rozkol mě mrzí i dosud, pochopitelně. Ale nejmenovala bych žádný okamžik, který mě zasáhl tak výrazně, že bych se soustředila přímo na něj. Mě mrzí, že se to tak vyvinulo, protože jsme šli do poslanecké sněmovny jako celku dobrá parta a myslím si, že jsme měli dobrý úmysl, alespoň já jsem to tak cítila, nicméně z těch slibů sešlo a nepodařilo se nám plnit to, co jsme voličům slíbili. Jakou roli podle vás sehrála v celé téhleté kauze a v těch vztazích vaše kolegyně v poslanecké sněmovně a také blízká přítelkyně Martina Bursíka, paní Kateřina Žak? No, tak nesporně svou roli sehrála. Bylo to negativně vnímáno nejen mnou, ale všemi členy strany zelených. To osudové zblížení a promítnutí se potom do těch postů, které oni oba zaujímali, nebylo dobré, ale neočekávejte ode mě, že to budu jako žena kopat do jiné ženy a pomlouvat. Ne, to určitě ne. Jenom jsem se ptal skutečně na tu roli. Myslím si, že roli sehrála. Mm-hmm. Když bychom se podívali dál vlastně do té budoucnosti, možná mnohé překvapilo to, že jste se jaksi začala angažovat ve prospěch ČSSD, nicméně tedy s těmi zelenými prioritami, jak jste také pro média uvedla. Prozradíte nám, kdy a kdo přišel s touto nabídkou? S nabídkou účasti na kandidáci ČSSD přišel lídr pražské kandidátky Petr Hulínský a jde o klasickou dohodu dvou stran, nikoliv o to, jak to prezentujete vy, že bych se angažovala ve prospěch ČSSD. Sociální demokrati v Praze si nechali udělat průzkum a zjistili, že přes 50% obyvatel vnímá hodně své okolí, životní prostředí a trápí je problémy životního prostředí dokonce víc než jejich vlastní ekonomická situace. Oni z toho vycházeli a rozhodli se vyměnit svého kandidáta na místě číslo 5 za jiného kandidáta, shodou okolností za mě. Já jsem tou nabídkou byla pochopitelně potěšená, i když vím, že budila rozpaky, zejména v řadách ČSSD, protože to bylo velmi rychlé. Promiňte, a nebylo to bráno, nebo není to vnímáno i teď jako trochu zrada, když vy jste předsedkyni Demokratické strany zelených a najednou jste schopná tedy kandidovat za ČSSD? Neměla jste takové nějaké ohlasy, jako, no, že to není úplně fér? Koho zrada? Já jsem to samozřejmě musela nechat odsouhlasit všechny členy Demokratické strany zelených. To není mé rozhodnutí, ale je to kolektivní stranické rozhodnutí a strávili jsme několik hodin v debatách, zda je to nebo není prospěšné. My jsme samozřejmě upřednostňovali to, jít do voleb společně se stranou zelených a spojit se s nimi, udělat mimořádný sjezd, převolit předsednictvo a spolu s nimi jít jako jeden zelený subjekt. Jenže nabídky, které jsme adresovali
nynějšímu předsedovi, tak byly negativně vnímány, byly nám vráceny zpět a nebyly akceptovány, tak pak nám zbyly dvě možnosti, buď nekandidovat vůbec, nebo kandidovat. Uvažovali jsme o kandidatuře samostatné, ale po výsledcích v evropských volbách se nám to nejevilo jako reálné. Takže jsme nabídku ČSSD přijali a souhlasili s tím členové Demokratické strany zelených, takže o žádné zradě nemůže být řeč. Určitě mnohé voliče a občany této země napadá jedna věc podle posledních průzkumů různých agentur. Vychází strana zelených, řekněme tak, mezi 3 a 4% v současných preferencích. Není to také tím, že jste přehodnotila, analyzovala ty reálné možnosti, že strana zelených se možná vůbec do poslanecké sněmovny nedostane? To jsme zanalyzovali po evropských volbách a právě proto jsme chtěli jít všichni společně do voleb parlamentních. Oslovili jsme ještě hnutí zelení, oslovili jsme i humanistickou stranu. Ze všech stran byly ty odezvy kladné, pouze ze strany zelených byly odezvy záporné. Čili snaha z naší strany byla, ale nenašli jsme tu správnou odpověď a tu správnou odezvu. Když jsem paní poslankyně v úvodu hovořil o tom, že jste měla spoustu billboardů s vaším krásným portrétem, samozřejmě to má další rozměry a to jsou finance. V médiích se objevilo jméno pana Soukupa, který se stal vaším, řekněme, volebním mecenášem a sponzorem. Bude to tak i nadále? To se objevilo v médiích, to máte pravdu, ale pan Soukup není žádným sponzorem ani mecenášem. On je zkrátka členem Demokratické strany zelených a je místopředsedou Demokratické strany zelených. A možná o něm málo kdo ví, že on je zelený už, dá se říct, asi 20 let, protože on se angažoval ještě v době Občanského fóra v politice, spolupracoval s italskými zelenými. V roce 2006 pomáhal zeleným ke vstupu do parlamentu, tenkrát jim také půjčil peníze a vlastně se dá říct, že díky němu zelení jsou v parlamentu. Pořád se říkalo, že to bylo díky Bursíkovi, ale já jsem přesvědčená, že velký podíl na to měl právě pan Soukup. No a ten člověk se neobjevil nějak tak nově, neobjevil se z ulice, on přeci pracoval jako náměstek u ministryně školství a my jsme ho oslovili s tím, ne jestli nechce dát peníze straně, ale jestli se nechce účastnit politického života znovu, jestli nechce aktivně do politiky vstoupit. A jemu se ta myšlenka nové politické strany líbila, takže s námi do toho šel. A ty peníze, to už je jenom bonus a jeho dobrá vůle, my si jich vážíme. Je to fáma nebo zlý úmysl, kdy se hovořilo o částce, které vynaložil pro vás 10 milionů? Odpovídá to realitě? V evropských volbách to byly částky kolem 5 milionů, do konce června ta částka byla kolem 6 milionů, ale samozřejmě, že vyúčtování je přesně do koruny, já to teď přesně do koruny nejsem schopná interpretovat. A částka, kterou zveřejnil pro parlamentní volby, se pohybuje kolem 9 milionů. Ale není to investice do mé osoby, ale je to investice do zelených myšlenek a do Demokratické strany zelených. Zopakuji, že naším dnešním hostem byla předsedkyně strany zelených paní Olga Zubová.